Dobrý, krásný podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan Jaroslav Bašta. Už tady je po několikáté, takže ho nebudu všechny ho tituly představovat. Pane Bašto, dobrý večer, vítejte u nás. Dobrý večer. První taková věc, která by mě zajímala váš názor. Vy jste byl hodně dlouho členem sociální demokracie. Za sociální demokracie jste byl ministrem, sociální demokracie vás poslala jako velvyslance do dvou zemí. Teď jsem se od vás dověděl, že před volbama do Evropského parlamentu jste odešel se sociální demokracie po asi 35 letech. 25 letech. Co říkáte na hrátky, které v poslední době vyvádí sociální demokracie? Nejdřív s panem ministrem Staňkem, teď zase vyhrožují, že odejdou z vlády nebo z koalice kvůli rozpočtu, že chtějí asi 30 miliard korun celkem. Jak vy hodnotíte vůbec to chování sociální demokracie v současné době? No, to byl jeden z důvodů, proč jsem odešel, protože jsem tomu chování vůbec nerozuměl. To je jako chování, které má poněkud sebevražedné rysy, protože nejenom, že nastal velmi silný úbytek voličů a taky poměrně hodně lidí odešlo, co já vím, tak členů, co já vím, tak jenom za letošní rok asi 2000. Já jsem byl tím pádem jeden z nich. A já vlastně nechápu, co tímhle, kromě toho, že by tedy chtěli vyvolat nové volby, chtějí dosáhnout. No právě mně to připadá jako, že vy jste to nazval správně sebevražený. Oni dostávali na frak v každých posledních volbách a vyvrcholilo to volbama do Evropského parlamentu, kde se tam nedostal ani jeden a ten výsledek byl tristní. Je vůbec možné, vy jste politik, z toho politologického hlediska nějakým způsobem, jakýmkoliv způsobem vysvětlit, jestli to je vůbec racionální uvažování, já tomu totiž nechápu. Proč to tedy dělá ten Hamáček? Já mám takový pocit, že to není záležitost předsedy Hamáčka. Tohle je věc, která se nejvíc ze všeho asi týká pražské organizace, která má bez ohledu na to, že má nejhorší volební výsledky ze všech, tak má poměrně silný vliv právě třeba kvůli panu Bochemu a panu Petříčkovi, kteří, a konec konců paní Maláčové, že jo, a podobně. Takže je tam několik momentů, které ani z politologického hlediska, ani z hlediska takového zdravého rozumu si člověk dost dobře neumí vysvětlit. Tam je to prostě sázka na to, že dělají vládě těch 15 poslanců, dělá Babišově vládě takovou stafáž, aby se neříkalo, že je podporovan komunisty, tak je podporovan sociálními demokraty, ale to je podle mého názoru A podle mého názoru je to vede k přesvědčení, že tato pozice je neotřesitelná. Ale jako když to srovnám se vším, co probíhá, tak prostě jako jim se může povíst to, co nechtějí, to znamená vyvolat předčasné volby, anebo aspoň rekonstrukci vlády, ve které pak už nebudou. Pardon?
No a pak jako ten sešup pod těch na tu mimoparlamentní stranu bude docela rychlý. Asi jo. Víte, pro mě bylo i nepochopitelné nakládání sociální demokracie s panem ministrem kultury, panem Staňkem. Pan Staněk se zachoval tak, jak by se měl zachovat správný minister. Objevil tam dva penězovody vyvážení, rozkrádání u ředitele Národní galerie pana Fajta a u ředitele nějakého uměleckého moravského olomouckého muzea. Ano, ano. A okamžitě je odvolal, tak jak mu nařizuje zákon, a dal podnět k trestnímu stíhání. Pane Bašto, první reakce pana Hamáčka. Byl to správný krok, podpoříme konání pana ano. ministra. Proč za dva dny úplně otočili? No to je, jako na tohle otázku už kladlo mnoho lidí, včetně prezidenta a předsedy vlády, a dodnes na to nedostali odpověď. Tam se prostě ukazuje, že narušit ty penězovody je zřetelně to nejhorší, co může jakýkoliv ministr udělat. Takže nám to hovoří mimo jiné o tom, kdo teda tady vládne. Přitom z toho, co jsem si přečet v novinách, tak jako třeba počínání pana Fajta jako má, když odhlednu od možného trestního jednání, které musí vyřešit teda orgány k tomu příslušné, tak má strašně daleko k morálce, protože nikde nejsou tak nízké platy jako v kultuře. A on právě to, kvůli čemu byl odvolán, tak on z těchto mzdových prostředků ke svému platu, který je nesrovnatelně vyšší než platy všech jeho podřízených, 89 tisíc hrubého. Tak si ještě přidal dalších, když to rozpočtu na měsíce, tak téměř dalších 89 tisíc nebo 90 tisíc, protože sám se sebou uzavřel smlouvu a udělal nějaký scénář nebo něco podobného. Takže už jenom tohle by prostě stačilo k tomu, aby byl odvolán právě kvůli tomu, že se nechová tak, jak se od osobnosti v čele tak významné instituce očekává. To je první moment. Takže je pravda, že se samozřejmě pana Fajta okamžitě začala zastávat umělecká fronta. A musel se ho zastat ještě někdo uvnitř sociální demokracie. Proto otočil předseda Hamáček a proto tedy vyzval pana ministra Staňka k rezignaci. Že jako toto nevzal za své Miloš Zeman, tak je docela logické, mimo jiné proto, že víme, jaký vztah k panu Fajtovi právě kvůli těmhle věcem dlouhodobě má. No tak ono to začalo v 98. roce. On ho odmítl jmenovat profesorem a odůvodnil to právě těmito kroky. Tam se to týkalo ještě toho, že on sám si nechal dát nějaký sponzorský dar. A navíc ještě on tam psal něco, co nebylo jeho a takové věci. Já tady mám nasbírané materiály na pana Fajta, udělám o tom pořád. Takže ten důvod, který byl pro odvolání ministra kultury pana Staňka, byl důvodem nemorálním.
A od toho se to všechno odvíjí. A o tom nikdo nechce mluvit. Všimněte si, že prostě celou dobu se všichni dohadovali akorát o tom, že pan prezident nechce pana ministra odvolat, ale nemluvilo se vůbec o tom, jak třeba pokračuje šetření v kauze Fight. Přesně tak. Ano, záměrem i milionů chvílek a všech těch podobných institucí bylo potlačit kauzu Fight do pozadí. Namísto toho, aby byly deníky a televize, rozhlas plné kauzy Fight, tak se řeší prezident Zeman a dokonce jsou tady z demobloku, jak oni si říkají, já tomu říkám debilblok, tak jsou tam výtky, že prezident překračuje ústavu. Pane Bašto, jak je možné, že když prezident Václav Havel od května do listopadu nechtěl jmenovat Jana Rumla tehdy, to byla vláda Václava Klause, tak se o žádné ústavní krize nejednalo. Já jsem si to schválně zjišťoval. Od května do listopadu ho Václav Klaus nejmenoval, pak ho teda nějak přesvědčili. Ale že to též udělal Miloš Zeman, a není to tak dlouho, jako to trvalo u Rumla a Havla, tak už tady křičej o ústavní krizi. Vy jste zkušeným politikem, byl jste na nejvyšších místech, ministrem vnitra. Ministrem vlády. Ministrem vlády. Ano. Tak jak hodnotíte tento fakt? Je to ústavní krize nebo není to ústavní krize? Ale samozřejmě, že to žádná ústavní krize není. Kdyby se kolem toho nedělali kvůli dvěma měsícům takovýhle hrátky, tak si toho nikdo ani nevšimne. Tam byly, co já si tak pamatuju, taky přijmenování naší vlády. Se především vyjednávalo o některých jménech před těma více jak 20 lety, to je jenom tak na okraj. Ono, celá ta kauza mimo jiné je také dána tím, že vedení sociální demokracie o této záležitosti nejednalo s panem prezidentem. A je třeba si položit předem, aby vysvětlili svůj postoj, urovnali případné spory, domluvili se na případném kandidátovi, protože se zdá, že pan Šmarda skutečně, zejména pak ve srovnání s panem docentem Staňkem, není ta pravá osoba, už kvůli tomu, že jako někdy v kultuře nic nedělal, a to za prvé, a za druhé, nakonec i tím starostou se nechal zvolit nikoliv na kandidátce sociální demokracie, což je taky takovej pozoruhodný moment. Ale to jsem nevěděl ani, no, na které, nevíte to? Nějaký místní hnutí pro Nové město nebo něco takového. No, tak vidíte to? Jo, takže prostě tady a tady všichni jako takhle vyskakujou, jako kdyby šlo o zakladajícího člena sociální demokracie z minulého století, že jo? Předminulého století. Předminulého, musím říct, ano. On taky prezident Zeman. Ale já bych jenom tohle, takže pak kladu otázku, zda ta snaha dojednat tuhle výměnu na postu ministra kultury s prezidentem, která nebyla, byla opomenutí, anebo to byl záměr. Nebo prostě se sociální demokracie rozhodla připojit k milionu chvilek a pokusit se na podzim svrhnout vládu a vyvolat předčasné volby. Ta otázka, na kterou by měl například pan předseda Hamáček odpovědět.
No tak já si myslím, že oni vyhrožují několikrát a vždycky couvnou, protože si jsou moc dobře vědomí, že oni se chovají tak, jako po nás potopa. My to tady ještě do konce toho volebního mandátu doklepeme v těch postech, co máme, no a pak ať se děje vůle Boží. Takže... No tak vůle voličů, že? No, vůle voličů. A vůle voličů v tomto případě jako je formována mimo jiné těmihle jejich postupy. A právě to je naprosto pro mě nelogické. Kdyby sociální demokracie si chtěla trošičku i přes aféru s panem Pochem a dalším předtím už, tak kdyby si chtěla trošičku zlepšit jméno, tak přece podpoří ministra Staňka, dnes už bývalého ministra, a vytluče z toho politický kapitál. Řekne, podívejte se, my se takhle snažíme šetřit státní kasu a ty zločince nebo zloděje, kteří takhle chtějí připravovat státní kasu o peníze, takhle my je postihujeme. Já když jsem četl, pane Bašto, komentáře občanů, říká se Vox Populi Vox Dei, tak oni tam právě říkají, že pan ministr Staněk si získal jejich důvěru tím, že se zachoval tak, jak správně měl ministr se zachovat, a oni udělali přesný opak. Je to naprosto nepochopitelné. Jako v okamžiku, jako pan ministr Staněk v těch obou případech udělal to, co mu dokonce přikazuje zákon, že, protože on je povinen v takovýchhle záležitostech reagovat, oznámit to orgánům činným v trestním řízení a zabránit tomu, aby se v tom mohlo pokračovat. Ale já jenom, když o tom tak přemýšlíme, víte, mě celá ta kauza teďko následně s panem Šmardou připomíná, tam může být takový iracionální moment, protože je to během roku po druhé, kdy tedy sociální demokracie někoho navrhla na ministerský post, a pan prezident a nakonec i pan premiér se postavili proti. A jestli to, čemu my nerozumíme, není jenom uražená ješitnost pana Pocheho, který tlačí přes pražskou organizaci na předsedu Hamáčka a který prostě tady vyvolává takovéhle vlny. Tak je předsedou sociální demokracie pan Hamáček, nebo pan Poche a pan Hamáček je řízený a tajterlik. Tak, jako někdy to prostě vypadalo tak, že holt někteří lidé mají větší slovo než ti, kteří jsou na čele. A nebo mají dlouhé prsty. Tak. Další věc, co mě zajímalo, váš názor, já osobně hodnotím práci ministra zahraničí Petříčka, který tam je právě mimo odmítnutého prezidentem, odmítnutého Pocheho, tak ho hodnotím jako nejhoršího ministra zahraničí snad od vzniku České republiky samostatné, nebo od 90. roku. Pak si budeme povídat, proč nebo to, ale jak vy jste byl v zahraniční politice, jak vy hodnotíte práci a činnost pana Petříčka, ministra zahraničí? No tak stačí jako si poslechnout to, co říká, a podívat se na to, jak mluví, a zjistíte, že je vlastně tlumočníkem názorů Bruselu. Přesně tak. Což je, a on to bere jako svůj úkol, protože stejně tak jako ti další se prostě rozhodli, že říkají, že tedy jsou proevropští, a to proevropští si představují tak, že budou poslouchat jakékoliv bruselské pokyny a názory. A nesmysly. Pane Bašto, je vůbec možné, aby se ve státě,
který se stále ještě nazývá demokratickým, aby ministr zahraničí o své vlastní vůli bez souhlasu premiéra, bez souhlasu vlády, bez informování prezidenta pověřil velvyslance v Německu pana Podivínského, aby oficiálně za Českou republiku jako velvyslanec šel pozdravit sjezd sudetoněmeckého landsmanšaftu. Sudetoněmecký landsmanšaft není žádná politická strana, je to spolek, já bych řekl, je přirovnal ke spolku zahrádkářů nebo dobrovolných hasičů. A přesto dostal od pana Petříčka pan Podivínský rozkaz je jít pozdravit. Známe, jak vznikli sudetoněmečtí landsmanšaftáci, známe, kdo je zakládal, známe jejich základní tezy. Moje otázka zní, pane Vašto, není tato činnost možná označit jako akt velezrady? No, to asi tak daleko v tom hodnocení jít nemůžeme. Nicméně jako spíš je taková otázka číslo dvě, když už se bavíme o české politické scéně. Jako, jestli se nepletu, tak první člen vlády, který jel navštívit sjezd landsmanšaftu a ty účastníky oslovil jako milí krajané, tak byl Daniel Herman, tehdy ministr kultury. A vicepremiér. A byl za KDU ČSL, že jo. Takže, jako, jak vidíte, tak jako sociální demokracie v tomto ohledu dnes je velmi amorfní záležitost a je těžké ji tedy odlišit. On tam byl taky, říkám, viceprezident, je ten předseda KDU ČSL, Bělobrádek. Tak ten tam byl sice taky, a to byl v té době ve funkci vicepremiéra. Že? Ano. Takže jako ano, prostě nám se tu nám se zač, tady nám vlastně z té politiky se stává takový mix, kde vůbec nezáleží na tom, jak se která parta jmenuje, jaké má dějiny, protože programy mají prakticky stejné a mají naprosto stejnou politiku. No tak pak se nediví, že lidi nevolejí. Protože se v tom nevyznají, protože nevidí důvod, proč by měli volit jednoho nebo druhého nebo třetího. To je další moje otázka, jste mi nahrál na smeč. Co mě zaráží a ptám se, co je zatím v pozadí. Sociální demokraté získali v posledních parlamentních volbách, myslím, že 7,5% hlasů. No. To znamená, je to pidi strana. A přesto pan premiér, i když nechtěl původně s nimi udělat koalici, protože oni ho odmítli, tak přesto po telefonátu s Berlínem, s Merkelovou, se znova na ně obrátil a vyhověl ve všech nehorázných podmínkách, které si sociální demokrati dávali. Strana, která má 15 poslanců, má 5 ministerstev. Je to, pane Vašto, normální toto politická práce, politická scéna, anebo to je něco, co se vymyká evropskému standardu? Ale tak jako proč se nad tímhle pohoršujete, vždyť tohle už tady bylo, co já si tak pamatuju, ano, tak když tu byla strana Zelených s panem Bursíkem taky, ano. A takže měli 6 poslanců a 2 ministry. To je tohodle, to je naprosto stejné skóre, jaké má teďko sociální demokracie. Prostě na každé 3 poslance jednoho ministra. To je prostě česká politika. Jinak samozřejmě chápu,
že pan premiér Babiš jako potřeboval sociální demokracie jako fíkový list, protože zřejmě byl z toho Berlína upozorněn, že kdyby to bylo SPD, tak by to mohl, tak by to komplikovalo poměry v Německu, protože oni tam mají AfD, které je podobné, a takovéhle příklady přece nemůžou být. Takže jako já bych se nad tímhle, prostě máme takové politiky, jaké jsme si zvolili, a můžeme si za to sami. A víte, já tvrdím jednu věc, pan premiér Babiš není můj šálek kávy, a řeknu proč. Já tvrdím jednu věc, že oligarcha by neměl jít do vrcholné politiky. Názorný příklad jsme v minulosti měli v Itálii s premiérem Berlusconim, který nakonec čelil třem soudním žalobám, nesmí 10 let vykonávat žádnou veřejnou funkci, který si v podstatě tu Itálii koupil. Pan Babiš si koupil Českou republiku. Fakt číslo 2, že v době, kdy byl ministrem 3,5 roku ministrem financí, podle statistického úřadu, se znásobil zisk jeho Agrofertu ze 40 na 81 miliard korun. To je vlivem té politiky svého šéfa, i když on to má jaksi ve svěřenském fondu. Další, třetí fakt. Víme o tom, že se dává nebo už funguje v Německu Babišová továrna na výrobu umělých hnojiv, největší v západní Evropě. Investice přes německou Deutsche Bank a další banky byla 1 200 000 000 eur. A moje otázka teda zní, pane Bašto, není tady ten pes zakopán? Kdyby, samozřejmě máte naprostou pravdu s SPD a ekvivalentem s AfD, že? AfD, ale, ano. Ale, alternativa pro Německo. Ale není tady ten bič na Babiše od Merkelové zakopaný v tom, že ale jestli půjdeš s těma extremistama, tak taky tady můžeš skončit? No tak jako kdo má hodně, může hodně ztratit. Že? To je celý princip, jenom bych chtěl říct, že oligarchové ve vládě, to není dobře. Nejlepší příklad toho, jak to není dobře, je Ukrajina. Přesně tak, ano. Protože to je cesta, která, jak jsme viděli, může nakonec vést i k občanské válce. Je to pravda. Teď ještě jednu věc, co se týče ministra Petříčka, já jsem to prvé zapomněl, pobouřilo českou veřejnost, že uznala, když Ukrajina uznala Stepana Banderu jako národního hrdinu a uctívá ho, dokonce po něm pojmenovali ulici. A postavili mu největší sochu v Evropě. Ve Lvově. Ve Lvově, ano. Více jak 20 metrů. Myslím, že jiná větší socha dneska v Evropě není. Takže náš ministr o tom, ano, když se říkalo, že banderovci povraždili i u nás v České republice spoustu tisíc lidí, v Polsku to šlo do 10 000, tak pan minister Petříček řekl, že to je vnitřní záležitost Ukrajiny. Myslíte si, že člověk, jako je Bandera, který měl v podstatě středoevropskou působnost, je záležitostí čistě jednoho státu Ukrajiny? Já si myslím, že tak ne. Jako přinejmenším Poláci si to nemyslí právě, ale já bych jenom doplnil, že tam nešlo jenom o Banderu jako takového, tam šlo o zákon, který podepsal bývalý prezident Porošenko, který ty bývalé příslušníky těch legií SS a
těch oddílů, které bojovaly na straně Němců, učinil veterány a postavil je naroveň těm, kteří naopak proti hitlerovcům bojovali. A o tomhle prohlásil pan ministr Petříček, že je to vnitřní záležitost Ukrajiny. Zajímavý pak samozřejmě bylo, že v okamžiku, kdy jeden komunistický poslanec v ruské státní dumě, který kdysi v 68. roce se účastnil operace Dunaj, čili okupace Československa, tak navrhl, aby ti lidé, kteří byli v té operaci, tak aby dostali ten statut těch veteránů, protože tak tady kolem toho byl obrovský rozruch, včetně ministerstva zahraničních věcí. A prezidenta, ale jako v okamžiku, kdy jsem upozorňoval na to, že na Ukrajině už 15 let je zákon, který toto uzákonil, tak bylo ticho po pěšině. Nikdo o tom nemluvil. Protože samozřejmě jako se na to dívá prostě jako je Ukrajina a je Ruská federace a co je na Ukrajině, to je správné a co je v Ruské federaci, tak je špatně. No a to je naše zahraniční politika v tomto směru. Já jsem čekal, Estonsko dnes nebo nedávno glorifikoval nebo adoroval ten SS pluk Galicien. Ta Galicien byla ukrajinská, to je Halič, že jo? Ale Estonci měli legie jako SS. Měli legie SS, ale tady se jednalo o to Galicien, že měli nějakou parádu a zase se, byl to SS pluk a zase se vůči tomu neozval z evropských politiků vůbec. Tak jako tady je ten prostě zlom v tom nazírání, kdy je to přesně podle toho Orwella, že ten, kdo ovládá současnost, tak ovládá minulost a taky budoucnost, že jo, takže dneska je to postaveno tak, že jako už neplatí to, že tehdy Sovětský svaz a Rudá armáda byli spojenci Západu v boji proti hitlerovskému Německu. Dneska je tím nepřítelem Ruská federace. A když je nepřítelem Ruská federace, tak ti, kteří proti Rusům i v té minulosti bojovali, jsou vlastně naše spojenci. Takže my se jako klidně hlásíme jako k tomu, že hold, jako ještě jsme se nepřihlásili k tomu, že naše spojenci byli ty SSáci z Německa, ale SSáci z Ukrajiny, z Lotyšska, z Estonska, tak z Albánie, z Chorvatska, já nevím, z Bosny a podobně, tak to už naše spojenci jsou. Další zajímavá záležitost. Srbové mají dlouhodobou smlouvu s Ruskou federací, a potřebují přezbrojit armádu, protože ji měli ve špatném stavu. Tak se teď měli dodat nové, zaprvé nějaké BVPčka. Ano. A už předtím MiG 29 a tak dál. Ale co říkáte tomu, že Bulharsko a další státy odmítli povolit ruské straně přepravu těch BVPček a toho vojenského materiálu do Srbska po Dunaji a po železnici. Takže oni to tam nakonec museli vozit letadlama, těma velkýma. A na druhou stranu víme, že se staví ohromná americká základna
nebo už je snad postavená v Bulharsku. Staví se na Ukrajině. Očakovo a ještě kousíček od Krymu. Jak myslíte, že teda ta situace v podstatě dopadne? Oni vyhrožují, Spojené státy začaly vyhrožovat. Myslíte si, že by toto mohlo být dalším vyprovokovaným ohniskem nějakého zvýšení nebezpečnosti vypuknutí horkého konfliktu? Ano, tak jako tohle všechno ještě zapadá do scénáře vlastně obnovené studené války. Že, takže jako je docela to má jistou vnitřní logiku, že prostě Bulharsko je členem NATO, Rumunsko je členem NATO. Rumunsko jsou taky, ano. Tak jako na Maďarsko nakonec taky, ale to není, to myslím se v tom neangažovalo. Takže tenhle přístup je v rámci tedy alianční solidarity docela logický. Jako na druhou stranu zase je to jenom gesto. Že, protože to nejdůležitější z hlediska Srbů, tedy ty BVPčka tam jsou, že jo. Oni taky mohli poslat lodi, takže ale předvedli, že mají dost velkých letadel, Rusové předvedli, že mají dost velkých letadel. Mně se líbilo tak vyjádření pana prezidenta Vučiče, když se ho novináři západně stali, psali, kudy se tam dostali, teda když tam bylo to embargo, a tak oni lakonicky odpověděl, no spadli z nebe. Ano, ano. Pane Bašto, nedávno jsem četl článek o tom, jaký je člověk Vladimír Putin. Byl to článek, který napsal nějaký zapšklý sluníčkář, protože tam na něm nenechal nic suchou. Vy jste se s Vladimírem Putinem setkal osobně, znáte se s ním osobně, je to tak? No, jako samozřejmě jako velvyslanec jsem měl tu možnost několikrát. Tak, jak na vás Vladimír Putin působil jako člověk? To by mě zajímalo, na základě toho pomlouvání všeho, jaký vlastně, když se s ním bavíte, jaký je? Ano, tak já jsem ho viděl před více jak 15 lety, naposled, myslím, nebo takže jako první, co mě překvapilo, a to bylo vidět při všech těch jednáních, u kterých jsem byl, tak má velice dobrý smysl pro humor. Což jako vždycky o něčem svědčí. Že a jako je to, navíc je to člověk, který se udržuje na tom vrcholu 19 let. Takže jako déle než třeba Leonid Brežněv, že jo. A když to budu srovnávat s těmi jeho předchůdci, tak déle tam byl akorát Josef Stalin. A myslím si, že momentálně, pokud Vladimír Putin dotáhne, jakože ano, svoji teď ten svůj mandát, tak bude vládnout déle, než vládnul car Mikuláš II. Takže jako, to hovoří. To hovoří samo za sebe. A ono to nějakým způsobem k Rusku patří. Já když jsem se díval na ruské dějiny, tak jako v podstatě co jméno, o kterém víte, že nějakým způsobem to Rusko změnilo, tak tam
s výjimkou Lenina, kde to bylo jenom 7 let, tak u všech ostatních, jako u Petra Velikýho, u Kateřiny Veliký, je to přes 30 let, ne, že u Stalina taky přes 30 let. A jako takovej vrchol je samozřejmě Ivan IV. Hrozný, který vládnul 51 let, takže prostě v Rusku jsou na to zvyklí. Ale jen tak mimochodem, tak když se podíváte do Německa, tak Angela Merkelová je teďka už překonala i jako vlastně těm, jak je tou kancléřkou přes těch 12 let, tak už překonala taky, teď už dotahuje snad jenom na Adenauera. Zmínil jste Angelu Merkelovou. Všichni jsme viděli ve třech případech při státních akcích, které přenášela televize a přebírali to si tu agentury, že se Angela Merkelová nekontrolovatelně roztřásla. Myslíte si, oni to poprvé se vymlouvali, že to byla dehydratace, po druhý dehydrovaná nebyla, no. A po třetí si už musela sednout a stejně se klepala. Myslíte si, že to značí opravdu nějaký nervový stres anebo chorobu? Jak si to vysvětlujete? Tak, viděli jsme Hitlera, to, že jo? Ty záběry poslední, ten se taky klepal. Já bych to asi přešel nějakým vtipem, jako a co když je alergická na hudbu. Zejména pak na tohle, na ty dechovky, nebo co to tam vyhrává. No, já nevím, já jsem se bavil s lékařem, který se zabývá těmito onemocněními a on mi říkal, jak jsem to viděl, tak to je Parkinson. No. A myslíte si, že to stačí ještě pod těma lékama? Zase se teďka ztratila. Ona se vždycky musí ztratit, asi ji dostávají dohromady a pak se vrátí. Myslíte si, pane Bašto, že to dotáhne do konce a nebo bude rezignovat? Už jsou takové i v Německu takové dotazy. No, jako tadyhle na celé záležitosti je spíš zajímavé to, jak na to reagují naši novináři. Vemte si, co dělali kolem Miloše Zemana. Ano, ano. Tohle, jako, kdy to viděli všichni, tak prostě přešli mlčení. Mlčení, absolutně. Navíc? Ne, je prostě je vidět, že jsou nezávislí na pravdě. Na pravdě. Nezávislí na pravdě. Když a na realitě. Když jste u toho byl, pamatujete se, kolik času promarodil Václav Havel? Ano. A jestli pak se to někdo z novinářů snažil vypíchnout a psát o tom, jak je to možné, že by měl rezignovat? Ne, tak já se akorát pamatuju, to tam nikdy nepadlo. Nikdy. Jenom si pamatuju, což mezi náma to je takový docela signifikantní. Tenkrát nějaký redaktor TV Nova vylez někam na nějakou střechu a filmoval nemocného Václava Havla a bylo z toho obrovské pobouření. Ano, že ano. Od té doby jsme pokročili, takže jeden z autorů, který to vlastně ironicky komentoval, tak říkal, že jako čeká na to, až přijde den, kdy každý kandidát na státní funkci bude jen, mimo jiné také muset ukázat výsledky kolonoskopie tlustého střeva. Jasně. Je to svisto, co se děje. Víte, co jste říkal k tomu, když jsme u toho prezidentování, tu aféru s těmi červenými tenýrkami na Pražském hradě. Já jsem si tak v tu chvíli, když se to tady probíralo ve sdělovacích prostředcích, tak jsem si vzpomněl, že před Bílým domem je
zakázaná zóna před tím parkem, před tím plotem. A vjela tam řidička, přeskočila tam ten rovnovník, vjela tam na ten park a směřovalo to auto k tomu plotu Bílého domu. Ti strážci toho Bílého domu ji okamžitě zastřelili. Pak se zjistilo, že to byla nějaká nemoc nebo nějaký něco jí bylo a měla tam malý dítě, že to bylo teroristický. Ale umíte si představit, že by někdo na místo standardy prezidenta Spojených států chtěl vylíst, sundat tu standardu a pověsit trenýrky? Ano, tak jako to nemusíte brát jenom Spojené státy. Já si položte tu otázku trochu jinak. Kde jinde by se to mohlo stát, než v České republice? Já si myslím, že nikde. Všude jinde by ty kameníky zastřelili. Ano, přesně tak. Všude jinde. A tady dostali jány směšné tresty. Ani nedostali tu vlejku, která byla ohodnocena na 80 tisíc korun v Nůhradě. Oni rozstříhali. Ano. My jsme ale jako jestli se nepletu, tak měli smůlu jinak. Já mám pocit, že jeden z nich nějak umřel a prostě takhle. Něco se objevilo takový, no. Ano. Poslední téma, který by mě zajímalo, tak... Takže je vidět, že tyhle věci se nemají dělat. Nemají dělat, ano. Oni nějak ty boží mlýny melou, že? To. Ale fakt je, to je krásně řečeno, tohle to by se nestalo nikde jinde. Nemá cenu říkat, co by se stalo tam nebo tam. Nikde jinde, než u nás se tohle stát nemůže. Ano. Máme tady vůbec, pane Vašto, ještě demokracii, anebo tady je cochcárna? Ano, tak ten výraz cochcárna je asi víc na místě, ale ten problém je, že ona se týká jenom někoho, ale to taky známe, že byli jako lidé více kategorií a někteří mohli skoro všechno a jiní nic. Že jo. A k tomu zase směřujeme tak pěkně zpátky po těch 30 letech. Směřujeme k tomu zpátky. Tak teďka se dostávám k poslednímu tématu. A to je téma, protože jste dělal zahraniční politiku, téma Evropské unie. Určitě jste četl to prohlášení nastupující nové komisařky evropské, Ursuly von der Leyen. Mně se strašně líbí název, který dal Petr Hájek na svém protiproudu. On píše jako o Ursule Leynové, protože to překládá. Tak určitě jste to četl, co jste na ten její takový nástupnický projev říkal. To je v podstatě konec suverénních států v Evropě, kdyby se to realizovalo. No, ale jako na tom je asi nejzajímavější to, že oproti jejím předchůdcům, včetně toho posledního, tak ona na to má s ohledem na to, jak vypadá situace v Evropském parlamentu, jak vypadá situace v jednotlivých členských zemích, jak se vyvíjí Brexit a podobně, tak má nejmíň možností, možná proto používá taková silná slova. Tam je, jako já už jsem o tom mluvil hned, jak skončily ty volby, tam je ten základní problém v tom, že příští vítěz německých parlamentních voleb jsou zelení. A ona, jako ta paní, to předjímá, proto říká to, co by se jim mohlo líbit, ale na druhé straně já si myslím, že to zvolení paní von Leyen, nebo jak říkal Petr Hájek, von Leynové, tak je docela dobré znamení, protože ta paní
má neuvěřitelný talent zničit každou organizaci, kterou dostala na starosti. Podívejte se, jak vypadám Bundeswehr. A to byla asi třetí taková, kterou ona snad jedinou věc, ve které zaslouží úctu a všechno, tak je, že to matka šesti dětí. Že já jsem říkal sedmi dokonce. Nebo sedmi. Takže, ale co by manažerka a politička zodpovědná za tyhle věci, tak zatím příliš svých kvalit nepředvedla. Naopak. Takže já si myslím, že je to prostě docela dobrá persona té závěrečné fáze před zhroucením Evropské unie. Ona bude tím, nevím jestli úplným, ale určitě polovičním hrobařem. Takže já jsem tady už několikrát v rádiu řekl, že jsem rád, že tam je právě žena, která zničila Bundeswehr a další dvě ministerstva. A jenom taková perlička, místo toho, aby se zajistila jako ministrině, aby pořádná logistika, aby tam byla, tak ona se tam za strašně moc zajímala o to, jaké budou těhotenské šaty příslušnice Bundeswehru, že? Tak to je velmi, velmi, velmi záslužný vojenský čin. Ale chtěl jsem se zeptat, jejím místopředsedou Evropské komise je velmi nebezpečný člověk, Franz Timmermans. Pane Bašto, jako zkušený politik, není tady možné, že Ursula von Leyen bude tou personou, tím hromosvodem, na prezentování názoru, který jí bude poňoukat právě Franz Timmermans, který je opravdu tvrdý a nekompromisní zastánce Spojených států evropských, jak to tak řekl. Nemyslíte si, že on jí bude fakticky dirigovat a řídit? No, podívejte se, Timmermans tam byl už za předchozího předsedy Jean-Claude Junckera a taky mu spoustu věcí říkal, ale prostě, jak se ukázalo, tak pan Juncker neměl ten talent věci přivádět ke konci. Jako má paní von Leyenová. Ono taky se říkalo, taky jsem se to dozvěděl z Německa, že se o ní traduje, že ona sice moc chytrosti nepobrala, za to o to víc pobrala tvrdohlavosti. Takže no to je přesně to, co jste říkala. No. Jako tenhle, prostě jsou lidé, kteří říše budují. A pak jsou ti, kteří je svojí zabedněnosti a tvrdohlavosti ničí. Zajímala by mě ještě jedna věc. Jak byste zhodnotil výsledky těch evropských voleb nejdřív celoevropského a potom českého hlediska? No tam je na těch výsledcích těch voleb a na tom, co se odehrávalo potom, jsou zajímavé dvě věci. Za prvé, že ti, kteří prosazují tu velmi tvrdou linii, která by měla vést k vytvoření evropského superstátu, tak oslabili. Ano. Početně a takhle. A naopak, protože oslabili, tak přitvrdili a tu opozici, která je uvnitř parlamentu, vůbec jako nepustili k moci, nepustili ke slovu. Takže jako tím se proto říkám, že tohle je prostě ideální sestava k tomu, jak něco zničit. Když by se to stalo. A jak se díváte na výsledky v České republice?
tak tady to dopadlo tak, jak se dalo očekávat, protože ty demonstrace na Václaváku a podobně, tak vedly aspoň k tomu, že se ti, kteří si myslí totéž, zmobilizovali a přišli k volbám, což bylo neočekávané. Ale o 10% víc voličů přišlo. Přišlo o 10% voličů víc a podle toho vypadaly taky volební výsledky. Já jsem předpokládal ten volební výsledek, ale přece jenom jsem doufal, že těch, já to řeknu na rovinu vlastenců, že tam bude o něco víc, protože se nedá říct ani o jednom z dalších evropských poslanců. Nakonec se můžeme podívat, jak hlasovali při volbě Ursuly von der Leyen. Tak jsem čekal, abych se vám přiznal, že tam bude poněkud víc těch vlasteneckých europoslanců, než tam je. Ale no, jako ke škodě, ono je to spíš dáno tím, že spousta lidí se domnívala, že k těm vlastencům patří kandidáti za ANO. No. A přitom víme o tom, že jak paní Charanzová, tak paní Dlabajová jsou na výplatní listině Sereše. Byl tam ještě i europoslanec za KSČM, ten tam se nedostal, ale viděli jsme, jak hlasovali. Nehledě na to, vy jste tam úplně neposlední otázka před přestávkou. Co říkáte, že paní Ursula von Leyen dostala za poslední tři předsedy nejméně hlasů při hlasování o jejím předsednictví. Jenom o 9 hlasů dostala víc a těmi byla v podstatě zvolená. Takže kdyby čeští poslanci, všichni čeští poslanci, kterých tam je 21, nehlasovali pro Ursulu von der Leyen, tato dáma by nebyla zvolena. To je matematika. To je matematika, ale na druhou stranu já jako z důvodu, který jsem říkal předtím, to považuji za pozitivní. Jako těžko byste našli nějakou lepší postavu, která povede Evropskou unii do pekel. Já bych si moc přál, abyste měl, pane Bašto, pravdu, protože to, co se tady na nás chystá, o tom si povíme ještě v té druhé části. Vážení přátelé, vy můžete psát SMSky na dotazy na pana Baštu na telefon 731 720 756 a po přestávce můžete ve 8:45 i volat přímo do vysílání, protože telefon do studia je už. My si teď dáme trošičku přestávku, pustíme si nějakou hudbu, no a protože jsme se tady bavili hodně, pane Bašto, o pravdě, o lži a o všem, tak si pustíme Jarka Nohavicu a Pravda a lež. A další. Takže za 4 hodinky, vážení přátelé, naslyšenou. Je po přestávce a já ještě jednou vítám pana Jaroslava Baštu. Dobrý večer. Dobrý večer. Než dám vám, posluchačům, prostor s četbou vašich SMSek, tak bych měl ještě jednu otázku na pana Baštu. Co říkáte na ten případ té německé kapitánky raketové, která se svým pirátským činem ohrozila životy italských policistů pobřežních a je adorována, dokonce Němci chtějí navrhnout na Nobelovu cenu míru? No, tak jako bude v dobré společnosti, když si tak vzpomínám na Yassera Arafata, třeba stejně dopadne. Ale jako já bych tady konstatoval pouze jediné, budou adorovat někoho, kdo se hlásí k tomu, že neplatí žádná pravidla, žádné zákony, že pravidla určuje ona sama. Ano, ano. A jestli se nemýlím, tak ona pak, když tohle udělala, tak řekla, že
v Libii je 500 000 migrantů a ona je bude vozit. Vozit, ano, ano. A zažalovala ministra vnitra Salviniho. Salviniho. Je to drzost, je to neskutečně, co se v té Evropě děje. A tak jako je to přesně jeden z těch příznaků toho, kdo začíná o věcech rozhodovat. Takže já si myslím, že Raketová a Ursula von Leyen, to jsou dvě strany jedné mince. A ještě bych k tomu přidal třetí stranu, a to je ta malá holka, ta Greta. Ano, tak jako pokud jde o Gretu, tak tam je docela jednoznačný pokus udělat z klimatu, z klimatologie nebo z boje o klimat náboženství. Teď je to jako stejný princip, jako byla Jana z Arku. Ano, ano. To je prostě osvědčený. Tady já jsem o tom nedávno psal nějaký komentář, ve kterém jsem citoval Wolfganga Beringera, německého historika, který psal o čarodějnických procesech, a ten si prostě musel všimnout toho, že tehdejší situace, to znamená na konci středověku, na prahu novověku, třeba on psal hlavně o procesech v Bavorsku, čili v Německu, byla velmi podobná té dnešní, protože tenkrát také měli problém s klimatem, s počasím. A to bylo nevypočetatelné a navíc tenkrát přinášelo daleko víc bět než dneska, protože dneska hold, když neprší tady, tak prší jinde. V obilí se vozí kolem celého světa. Tenkrát to moc možný nebylo, takže když bylo sucho nebo naopak moc pršelo, tak mohl být hladomor, epidemie, další věci. No a jako lidi na to reagovali různě, třeba v tom Německu měli takový dobrý zvyk, když se tohle stalo, tak upalovali čarodějnice. Jako Češi v té době spíš stavěli rybníky, když bylo sucho. Četl jsem nedávno výnos Karla IV., který tak právě o tom psal, o vodních parách, které se hledají. První dotaz. Pěkný podvečer, pánové. Dotaz na pana Baštu. Jaký máte názor na Dana Landu a jeho tvorbu a vlastenectví? Díky, Michal z Brna, a jste oba jako vždy výborní. Tak děkuji. Tak já, pokud jde o Dana Landu, tak my se, myslím, docela kamarádíme. Já, on o mě navíc, jak jsem zjistil, velice hezky psal ve své knižce, takže i z toho poznáte, že jako považuji ho za vlastence a ta jeho tvorba je v tomhle ohledu velice dobrá. Je to tak, já znám ještě jednoho podobného, to je Tomáš Ortel. Jehož písničky jsou taky vlastenecké. A taky nesmí vystupovat. Zřejmě podobně jako Dan Landa. Tak vezmeme další SMS-ku s dotazem. Dobrý den, pánové. Jaký je váš názor na náhlou změnu názoru kloboušnice Válkovic? Celou dobu byla proti Istanbulu a teď pobíhá a přesvědčuje kde koho, jako kdyby za to měla dostat odměnu. Novinky z Německa. Afgánec 24 let ubral přítelkyni 70 ranami a uložil do kufru. Dnes Syřan rozsekal tuším Uzbeka, vede na ulici samurajským mečem. Byl to dobře integrovaný inženýr, pozvaný v roce 2015. A Muty, ta odletěla helikopterou na Dovču. Moc zdravím, Petr z Prahy. Ano, my jsme to video o toho ubodání viděli. Teda viděli, já jsem ho neviděl, protože já jsem se na to nemohl koukat. Ale takže v první řadě, co říkáte na paní Válkovou, která opravdu teďka najednou otočila a prosazuje přijetí velmi nebezpečné Istanbulské úmluvy. Ano, tak jako lidi
občas mění názory někdy k lepšímu, někdy k horšímu. V tomhle případě to je ten druhý případ. A myslíte si, že to bylo jenom nějaký prozření, nebo má slíbený o nějakého pašalíka? Ano, tak to uvidíme. Uvidíme. Jako já v tomhle vždycky zastávám ten názor, že když něčemu nerozumím, tak je třeba chvíli počkat. Ono se to pak ukáže. Ukáže. Jak mu říkala moje babička, ono se to vystříbří. Ano. K tomu ubodávání. Co říkáte, pane Bašto, tomu, že zatímco před nějakým rokem měli ty migranti v plánu, ne v plánu, ale jakoby v oblibě útoky nákladňákama, osobákama, jo, teda na autama, tak teďka přešli na ubodávání, je to skoro každý den, a na druhou a další věc, schazování lidí před přijíždějící vlaky. Už se staly dva případy během krátké doby. Co na to říkáte? Ano, tak jako za prvé tam je jeden takový moment, já jsem o tom četl docela zajímavý rozhovor, kdy teda někdo říká, jako, že bychom se na to měli koukat hlavně tak, že protože ta druhá strana to bagatelizuje, říká, k takovýmhle věcem dochází, no tak k takovým věcem dochází, ale tohle je navíc. Protože to dělají lidi, kteří tu nebyli, kteří přišli a kteří přišli odjinud, kde třeba jsou ty pravidla malinko jiná, než jsou u nás. A pokud jde o ty záležitosti, no, tak víte, ono zorganizovat něco, jako bylo na tom vánočním trhu v Berlíně, to znamená přemýšlet, organizovat, jako umět řídit auto, což jako nemusí každý umět, že jo. Zatímco ta bodná nebo sečná zbraň je, nebo strčet někoho pod vlak, tak to je po ruce, to se nabízí. Je to, já bych řekl, že prostě žijeme v době, kdy jednak přestávají platit jakákoliv pravidla, o tom jsme se bavili o té raketové, a na druhé straně začíná prostě vzrůstat to, co nakonec tu společnost ovládne, nevyprovokované násilí, které jako je zdánlivě úplně iracionální, což může vést jenom ke dvěma věcem. Nebo k jedné určitě a k druhé možná. To první je, že lidi dostanou strach vycházet ven a podobně. A druhé pak je, což se taky může stát, že se naštvou. A budou se bránit. A budou se bránit a pak jako to skončí, jako to bylo třeba v tom Chemnitz. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Kolik dáváte času existenci Evropské unie? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbra. Ano, já jsem byl předtím optimista. Já jsem si myslel, že možná tyhle po těchto volbách by mohlo dojít k nějaké reformě, takže by mohla v jiné podobě přijatelné fungovat dál, protože jako svým způsobem ta Evropa má nejvyšší čas na to, aby si uvědomila, co je, kde je a proti čemu se má bránit, ale takhle jako s tímhle novým vedením je to tak na 10 let. Ještě jedno v období. Ještě jedno v období. Takže to je otázka pro pana Petra z Poděbrad. Odpověď. Hned tak se toho asi nedočkáme. Tak.
Navíc proto asi, pane Bašto, chtějí Macron s Merkelovou furt hovořit o evropské armádě, když tady máme NATO, že jo, a všechny členské státy výjima Rakouska, pokud si pamatuju, tak jsou v NATO. Tak já jsem říkal na otázku, a to je mi otázka i na vás, na co chce Macron s Merkelovou asi tak tu evropskou armádu. Já jsem říkal, na potlačování nás. No. Teď to bylo za Rakouska a Uherska, vy jste historik. Naši vojáci šli potlačovat do Maďarska, to ten Maďaři k nám. Jo? 28. října 18. v Praze byla maďarská posádka. Ano, přesně tak. Takže jdeme na další otázku. Pěkný podvečer, pánové. Prosím vás, pane Bašto, jak hodnotíte s odstupem času to, co udělal pan Kurz, Bohumír Gruber z Brna? V Rakousku? V Rakousku, jak po té aféře s tím ze Svobodných, jak on se jmenoval? Že se Strachem. Strachem. No, jako tam to bylo jako zcela jednoznačně provokace. Bylo by docela zajímavé, jestli se to vyšetří, kdo všechno zatím byl, ale podle mého názoru ty nové volby byl, předčasné volby bylo dobré rozhodnutí, protože já si myslím, že minimálně pan Kurz, ale možná i ti Svobodní z toho vyjdou posíleně. No, já jsem právě četl takový od jednoho politologa rakouského takový článek, který tvrdil, že on mohl vyměnit jenom místo toho Stracheho, mohl vyměnit někoho jiného, mu položil celou vládu a že to bylo zřejmě kvůli tomu, že nechcel být v koalici právě s těmi euroskeptickými Svobodnými a že doufá, že v těch volbách, září by se měly konat v Rakousku, takže v těch volbách právě Svobodní oslabí, zesílí lidovci, že on Strache, teda Kurz lidovec, ano. A že udělají koalici zase se sociálními demokraty. Uvidíme, jak to tam dopadne. Ne, tak ale jako pokud Svobodní využijí dobře ten podraz, který tam byl, to, že vlastně o osudu vlády rozhoduje někdo, kdo před lety něco natočí a sestřihá, tak by to mohlo dopadnout naprosto opačně, než ti, kteří to způsobili, zamýšleli. Jinak já osobně jsem přesvědčen, že pan Kurz nevyznává politiku zmírňování přílivu migrantů a že on spíš se kloní, je to tak, řekl bych, že víc eurohujerský pan Kurz. A že on tu politiku, který Rakousko dělalo, tak bylo pod nátlakem právě těch silných Svobodných. Uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme v tomto případě, jak to dopadne a také uvidíme, jak se k tomu postaví rakouští voliči. Jak se k tomu postaví, přesně tak. Protože já nemám pocit, že by byli z toho možného přílivu dalších migrantů nadšeně. Mají už s tím své zkušenosti. Už jich tam mají asi 700 tisíc. Tak. Jsem někde četl. Tak, dobrý večer do studia. Pan Okamura na svém profilu dnes zveřejnil, že NCOZ ve své zprávě za loňský rok uvedl, že činnost alternativ v nich médií je hrozbou, že šíří dezinformace, nenávist a konspirační teorie. Co na to říkáte, pánové? Děkuji za odpověď. Hana z Jižních Čech. No, tak já jsem nějak nepochopil. Já vím, ale nepochopil jsem tu zmínku, která je tam o panu Okamurovi. Že to zveřejnil na svém profilu, že to zveřejnil. Tu zprávu, ale ta zpráva byla zveřejněna už dávno předtím, takže bych snad očekával, že
když tak to zveřejně s nějakým svým komentářem, nikoliv jenom tuto zprávu. Jinak jako obviňovat alternativu z toho, že přináší konspirační teorie, dezinformace a podobně, tak je poněkud zvláštní, protože přece jenom ještě nemáme definován ideozločin, tak jako to bylo definováno za minulého režimu. Já teda, abych se přiznal, tak já jsem to nečet, já se na to musím podívat, ale každopádně budu chtít, až tady bude Tomio Okamura, v srpnu tady bude na dovolený taky, takže jak se vrátí, tak jsme domluveni koncem srpna, že tady vystoupí, tak se ho na to budu ptát. Ale pokud to tak je, tak já s tím nesouhlasím. Respektive nesouhlasím s tím s pane Bašto s malou, řekl bych, výjimkou. Ano, některá média, weby se tváří jako alternativa, ale ve skutečnosti alternativou nejsou. A jestli nemá tohleto na mysli Tomio Okamura, protože víme o tom, že přinejmenším já vím o dvou webech, které si můžou dovolit psát takové věci, antisemitské věci, že jiní, kteří by nebyli takhle, řekl bych, jak bych to nazval, kteří ty jiné tyhle ty alternativy, které by tohleto tam psali a nebyly takhle prominentní, tak ty už by byly dávno zavřené. Vys třeba Středoevropan. Ano. Jo? A taky si to nebylo o tomhletom. Já jsem si tak vzpomněl, když jsem byl velvyslancem v Moskvě, tak mě docela zajímalo, jako ta strana Žirinovského, že jo, která se jmenuje tak hezky jako liberálně demokratická. A díval jsem se na to, jako, jak to, že je trpěna, tolerována. A pak mi někdo moudrý vysvětlil, že to je přece docela dobrý způsob, jak kanalizovat ty projevy těch nespokojenců, tak jako protože nakonec ten Žirinovský nikdy nic neudělá. Že? A byla to pravda. Takže jako možná, že tu máme některé weby v té alternativě, kde bychom v pozadí našli někoho, koho bychom tam vůbec nečekali. Je to tak. Já se k tomu zatím, já jsem to nečetl, nebo nemluvil jsem s Tomiem, budu se k tomu vyjadřovat, ale fakt je ten, že některá ta takzvaná v uvozovkách alternativní média jsou opravdu bezpečnostním rizikem, protože některá z těch alternativních médií tam tvrdí takové nesmysle, že plaší lidi. Ano. A dělají to úmyslně a dělají to asi se zadáním a já si to vysvětluju tak, aby nedůvěryhodnili každou alternativu. Aby si to ti lidé řekli, nemyslíte, že to možná i tento důvod, že tyhle ty takzvané alternativy v uvozovkách vůbec existují a mohou existovat? No, tak jako těžko, když tak sleduju to jako různé weby a časopisy a podobně, tak jako kdyby nebyly některé, jako třeba Aeronet nebo něco podobného, tak co pak by ta Biska citovala? Ano, přesně tak. A zajímavé je, že několik let třeba ten Aeronet akorát cituju jako příklad toho, že to je špatné, že to je špatné. A nic neudělají, ano. Ano. Takže říkám, budu se o tom bavit. Zmíním se o tom až v pondělí, potom v tom pořadu na to bude víc času. Další otázka. Dobrý večer, vážení.
jak nemusím nikoho z ODS a domnívám se, že to byla a je banda darebáků, souhlasil bych s výrokem pana Zahradila, že ministr Petříček je protekční zpratek z ministerstva, dělá stranickou buňku. Jeho náklonost k fašistům a nacistům jako banderovci a sudetský landsmanšaft je už chronicky známa. Nepředpokládám, že byste byli obdivovatelé Zahradila, ale vyjádřil to asi celkem přesně, co říkáte. Díky za další pořad se skvělým hostem Jirka Pardubice. Tak já se musím přiznat, že jsem si to vyjádření pana europoslance Zahradila se zájmem přečetl a asi bych měl problém mu oponovat. To je první moment a druhý moment potom je, akorát bych nesouhlasil s tím termínem protekční zpratek, ten už má zabrán jeden starosta z Řeporyj. Pavel Novotný. Ale jako budiš ten, takže to je. No a o té náklonosti nebo toleranci, lépe řečeno, toleranci, tolerantnosti a přehlížení těch fašistických a neonacistických a dalších věcí jsme už mluvili. Přesně tak, to je chronicky známé, ale... Jo, a jinak ještě jsem chtěl říct, že mě docela potěšilo, že s tím panem europoslancem Zahradilem souhlasil pan premiér. Ano, ano, souhlasil s tím pan premiér, protože on mu leze Petříček taky na nervy. A byl to přesně pan premiér Babiš, který při tom průšvihu s velvyslancem v Německu Podivínským vydal prohlášení, že pan ministr zahraničí Petříček v rozporu s legislativou ano. Skonal sám od sebe a že to je nepřípustné. Já jsem se divil, pane Bašto, a ptám se vás na váš názor, že za takovouhle závažnou věc, kdy si dělá někdo, co chce mimo vládu premiéra, že tam nepadl návrh na jeho odvolání. Že se o tom vůbec nehovořilo. Ano, tak jako tyhle návrhy hlasitě padnou, až když už je to domluveno. Aha, to je zatím... Předtím se o tom nemluví. Takže já jsem taky souhlasím s tím, co řekl pan Zahradil, protože víme o tom, že pan Petříček si tam dává jako další a další placené námi, všemi náměstky ze svý buňky, ze své strany, aby jim taky nechal vydělat. Ale no tak jako to je přesně ta politika, kterou proslul pan Poche. Ano, že jo. Ano, přesně. A to byl důvod, proč usiloval o ministerstvo. Přesně tak, takže ano, pane Jirko z Pardubic, máme stejný názor na pana Zahradila jako vy. Nemusím ho, ale v tomto případě řekl naprostou pravdu a otevřeně a ostře. Líbilo se mi to. Tak, máme tady další SMS-ku. Tak, zdravím a velesklon. Přátelé, jak to vypadá v současnosti s hnutím žlutých vest u Frantíků? Je jaksi podivně ticho. To už to vyšumělo díky krvepřísedník Honza z Kralup. A tak jako samozřejmě, že to určitým způsobem muselo vyšumět. Už to trvá příliš dlouho. A když je něco takhle neorganizované, tak ty správné složky mají docela dobrou příležitost tam nasadit svoje lidi a pak to rozvrátit, rozhádat zevnitř. To je jako docela normální běh. Jako státy tímhle způsobem fungují od jak živa. Je to i u nás, podívejme se na Holešovskou výzvu, která když vznikla, tak to bylo velice progresivní. Potom tam přišly infiltráty
a totálně to rozložili zevnitř a dneska už o Holešovské výzvě neslyšíme. Takhle se to dělá. No. Jinak, pane Bašto, co říkáte na to, že naš mainstream a naši páni novináři, já si myslím, že pan prezident je žumpou pojmenoval naprosto přesně, tak vůbec nepsali o tom, jak brutálně potlačovali policejní složky ve Francii demonstrace žlutých vest. Je tam několik případů vystřelení oka gumovými projekty. A dokonce byli tam i mrtví a podobně. Byli tam i mrtví a naši novináři to nijak nekomentovali. Ano, tak jako oni... O to o brutalitě a takhle myslím. Přesné zadání, oni přece nemůžou psát o brutalitě v Paříži. Oni musí psát o brutalitě v Moskvě nebo tak. V Pekinu. A to se stalo teďka v Moskvě, že se tam pátá kolona zaplacená stejnými penězi jako v Kyjevě, takže tam udělá nepovolenou demonstraci. Jednu. Několik 40, ano. Nebo kolik jich měli těchto. Jednu a policie tam nijak brutálně nezasahovala. Já jsem viděl video, tam to nebylo, tam někdy se tam chtěli, vyloženě provokovali ty policajty. A oni pozatýkali ty lidi, protože to nebylo povolený. Některé, jo, asi dosti pozatýkali. Ne, tak jako tam já jsem to nesledoval, já jsem se jenom díval na to, co o tom píšou jako samotní Rusové, tak ti tam mimo jiné zdůrazňovali jednu věc, že v té demonstraci se účastnili také děti a handicapovaní. A že ty pořádkové síly měly problém tohle zvládnout, aby jim neublížili. A jako ruské noviny zdůrazňovaly, že tohle zvládli. Nevím, jestli je to pravda, ale v každém případě Rusové tvrdí, že mnoho z těch demonstrantů byli Ukrajinci. Ano, to jsem taky čet. A taky jsem čet další věc, že mnoho z těch demonstrantů nerozumělo rusky. No. Takže, ale to jsem chtěl říct. Zatímco se tady byli, jsou mrtví, vystřelené oči, když oni s těma, ty francouzští policisté, cíleli do obličejů, ne do těla, do obličejů, tak to bylo v pořádku. Ale tady není jeden, aspoň jsem nikde nečetl, že by tam byl někdo zraněný, že by přišel vo oko nebo něco takového, a je to brutální. No, je to brutální potlačení. No, protože hold má, jako naši novináři vnímají tu svobodu slova úplně stejně jako za těch komunistů. No, prostě o něčem psát mohou a o něčem se přece psát nesmí. Takže se vracíme obloukem zpátky tam, odkud jsme s Velkým Jásotem v 89. roce odcházeli a za cinkotu klíčů. Tady nám poslal přísedník ještě nádherný citát. Předvídaje svoji smrt doznávám, že opovrhují německou rasou pro její nekonečnou hloupost a že se rdím, že jí náležím. Schopenhauer. Přiznám, já jsem tento citát neznal. Je pěkný, ale co to vypovídá o německém národu, nebudeme říkat rasu? Ale tak ono to vypovídá hlavně o panu Schopenhauerovi, který byl obrovsky skeptický a takový pesimistický. No, v každém případě to nebezpečí, když už se budeme bavit o tom národu, o těch Němcích, tak já tam to nebezpečí vidím ve dvou vlastnostech, které sami o sobě jsou pozitivní, ale v této kombinaci jako vyvolaly minimálně dvě světové války. Ta první vlastnost je pořádkomilovnost a poslušnost. A ta druhá vlastnost je schopnost natchnout se pro nějaké ideje. A jako chybí tam prostě
brzda a skeptický pohled. Proto možná ten Schopenhauer z nich byl tak špatný. Já jsem znechucen. Teď čtu na pokračování skvělý deník, norimberský deník amerického psychologa v norimberské věznici při procesu, který se bavil s těmi nacistickými prominenty. A on tam potom píše, že jsem se k tomu nedostal, ale řekl to jenom, že německý národ má v sobě trvale zakotven Führer princip. Oni následují vůdce. Když se tam objeví někdo, kdo je natchne, jakýmkoliv způsobem, tak za ním jdou slepě jako krysy za krysařem. No a to je to, o čem jsem mluvil, že ta jako poslušnost a schopnost natchnout se pro nějaké ideje. Ještě než dám tady další otázku, tak ještě bych mě zajímal v tomto principu jedna věc. Podívejte se, Francouzi se tady přes půl roku bouřili. V podstatě dám zapravdu teď Radimovi Valenčíkovi, který vždycky říkal, pokud se to nepřerodí v klasickou politickou stranu, to žlutý hnutí žlutých vest, a nezačnou dělat program, nezačnou dělat klasickou politickou práci, tak to vyšumí. Je vidět, že oni nedosáhli nic jiného, než že ty drastické omezení jejich životní úrovně Macron odložil, ano. Nezrušil, jenom to odložil, a čekala se unaví, a pak to se nastolí. A to je, to dosáhli jedině. A na druhou stranu ukázalo se, a to je pro mě důležité, a to je moje otázka na vás, zatímco hořeli v Paříži auta za jednu noc 1100 aut při demonstracích bordelu, migrantů, tak jsme viděli záběry, že policie, ty ozbrojenci, ty těžkoděnci, před nimi utíkali. Ale na vlastní lidi šli co nejbrutálněji. O čem to hovoří? Pane Bašto, oni, ten Macron a ta jejich vláda, oni masakrovali vlastní lidi, ale ty, kteří je přišli dobít, tak ti nechají. Má ještě vůbec ta západní Evropa šanci, aby se ubránila tému nájezdu těch metřelců? No tak s tímhle vedením ne. Protože ten problém je v tom, koho si zvolili. Jako, proč nepoložili tuhle otázku před tomu Macronovi, před tím, než ho zvolili prezidentem a než jeho partaj vyhrála parlamentní volby. Ono to bylo stejně, naprosto stejné, pane Bašto, jako na stku s paní Čaputovou. Kdo znal paní Čaputovou před půl rokem? To je žena nobody, protože ona chce tam... A kdo, víte, to je zase slovenská otázka, slovenská politika, tam se věci opakujou. Kdo znal pana Kisku? Taky nikdo, přesně tak. Tak. Nikdo neznal pana Kisku. Byl předurčený, byl vybraný, tak byl zvolený. Paní Čaputová taky. A jako v tomto případě to také něco vypovídá o panu Ficovi, že jo, když ve dvou případech zvolí někoho úplně neznámého, jenom aby nějakým způsobem omezili jeho. Ano, takže, ale to je... To byl jako, ten bratislavský Majdan, že jo? No. A vražda Kuciaka se... No. Když teď vypadá, vyplouvá na povrch, že to vůbec nemělo politickou podtext, vůbec to nemělo svice nic společného, zkrátka se to hodilo. A nebo se to udělalo na objednávku. To nevíme. Další dotaz... Je tady mi někdo volal, tak já poprosím, jestli byste mi nemohl zavolat ještě jednou, já to mám vypnuté a ono mi to blikalo špatně, takže posluchač, který nám volal, tak ať tam zavolá znova, já to vemu. Přečtu tady zatím ještě jeden dotaz. Dobrý večer, pánové.
Pane Bašto, co říkáte tomu, že jsou tady u nás beztrestně urážení představitelé státu, například prezident Zeman, kdy je lidé chtějí zabít, nebo si jako pan Hudka přejí, aby zemřel a nic se neděje. A na druhou stranu tady máme předsudečnou nenávist a jenom za podporu či Christchurch vraždy muslimů už jsou stíháni 3 lidé. Jak to vidíte vy? Píše paní Jarmila z Severní Moravy. No, já jsem o tom psal svůj komentář, ve kterém jsem právě konstatoval, že takové věci, jako je ta předsudečná nenávist a další záležitosti, mohou prosazovat pouze lidé, kteří jsou krátkozrací a mají nedostatek předvídavosti. Víte, jako tak bude zákon o předsudečné nenávisti, který se dneska týká toho, že, nebo zákon, nebo prostě ten, jako ono to ani zákon není, to je jenom taková definice, jak se má postupovat, a který je momentálně o tom, že když někdo řekne, vysloví slovo Tommy Robinson nebo Christchurch, tak bude postihnut. No jo, a přejdou volby a pak někdo řekne, že předsudečná nenávist je, když někdo urazí prezidenta nebo premiéra. A pak se budou divit. Ale tu past na sebe si teď nastražili sami. Jako oni zapomínají na to, že prostě v demokracii musíte počítat s tím, že jednou jste ve vládě a po druhé v opozici. A já mám z toho začátku těch 90. let a prostě z doby, kdy jsem vstupoval do politiky, právě kolem těch tajných služeb a to jejich zakotvení, právního a další věci, tak prostě tenkrát jsme se o tom bavili s tehdejším ministrem Bratinkou a ten to definoval naprosto přesně. Ten říkal, já chci, aby jsme ty zákony a předpisy měli takové, abych se těch služeb a těchto věcí nemusel bát, až budeme my v opozici. A na tohle ti lidé, jako je pan Hamáček a další, zapomínají. A navíc ještě se chovají tak, že v té opozici můžou být velice rychle. Ano. Ano, máte pravdu, protože jestliže tady je fakt, že ten předsudečná nenávist není žádný výnos vlády, žádná vyhláška, žádný zákon. To je prostě návod ke konání orgánů činných v trestním řízení. A ty orgány budou poslouchat toho, kdo bude u vlády. A oni si tam nějaký paragraf na to namontujou. Navíc, jako když někdo říká, že podřezat jako pod svinče nebo něco podobného, no tak to... Nebo když někdo vyvěsí červen trenýrky, no tak pak ho můžou stíhat kvůli předsudeční nenávisti. Jenomže... Ono, pane Bašto, tady je jeden problém. Ono by tam musela být politická vůle k tomu stíhání. Podívejte se. No, ta politická vůle přichází ve volbách. Potom ve volbách, ano. Protože podívejte se, jak tady ten protekční spratek, já když občas čtu ty jeho výblitky, tak se divím, že to tam vůbec ten Facebook nechává. Ale pak jsem se zase dočet, a to je taková připomínka, co na to říkáte, že on se takhle tváří a dělá tohleto schválně, aby upoutával na veřejnosti zájem negativně, ale přitom prý na té radnici se chová normálně. Ano, tak je to bývalý bulvární novinář, dokonce šéf redaktor bulvárního média, takže má tohle takhle nacvičen, no, tak
jako může se mu pak stát, že na to doplatí, ale jemu bych to moc nepřál. Ale se z toho zvolili tam ty. No tak jako dneska taky zvolí skoro každý. No. Další, co mě ještě zaujalo, protože tam nejsou žádné další otázky, tak co mě zaujalo už v dřívější době, právě s tou předsudečnou nenávistí, opakovaně na pana prezidenta Zemana útočí neurvalým způsobem bývalý disident, emigrant Hudka. Přeje mu smrt, už aby umřel a tadyhle ty věci. Pane Bašto, myslíte si, že by nestálo za to, aby politická reprezentace znova uvažovala o zavedení do našeho právního řádu paragraf o urážce hlavy státu? No, Zahavra tak to tam bylo. Dokud bude tahle politická reprezentace a prezidentem Miloš Zeman, tak se vsaďte, že takovýhle zákon by třeba přes Senát nikdy neprošel. Jo, kdyby byl prezidentem třeba pan Drahoš nebo Schwarzenberg, tak už ho tu máme. Ano, přesně tak. Takže ten problém, ten základní problém, který v těchto věcech je, že tady zase máme takové to téměř střídní pojetí práva, jako to bývalo za těch komunistů. Já, když si o tom přemýšlím, pane Bašto, tak já si říkám, doprčit se práce. Jaký rozdíl je mezi komunistama, když byli u vlády, protože tady komunismus nebyl, tady byl socialismus, no. Reálný socialismus. A jak to je teď? No, my jsme na tom teď, a to je moje otázka, jestli si to myslíte taky jako já, my jsme na tom, co se týče omezování svobod, mnohem hůř, než jsme tomu byli před tou hadrovou revolucí. Ano, tak jako s ohledem na mé životní zkušenosti a na to, že jsem vlastně od toho 69. až do toho 89. byl v opozici a občas v kriminále a tak podobně, tak jako nedá se to srovnat. Jako tady jsou teprve tendence, ale jinak zase si vemte třeba ten Milion chvilek, tak demonstrujou, protože je svoboda. Jediné, co je, jsou ty sociální sítě, ale ty nejsou naše. Že jo? To je něco, co je zvenku, kde do toho vnášejí některé takové momenty, které se nám opravdu nemusí líbit a které silně připomínají tu dobu dávno minulou. Ale ono tady třeba, vímte si Facebook. No právě ten má český vedení, který se o ten Facebook tady stará. To nedělá Zuckerberg někde z Ameriky. Ne, to se jako, dělá tady u nás. Jako ty Benny a tohle dává někdo v Jihoafrické republice. Jo. A máme tady elfy. Jako to, že tady je jiný problém. Že máme mládež, která jakoby aspoň část z nich, jako kdyby patřila někam do toho roku 1949 po komunistickém puči, že jo. Takže ty se chovají jako speciálně ty elfové a další naprosto stejně jako ty svazáci. Ale ti svazáci z toho vyrostli. Já nevím, tyhle už jsou starší, takže ti už z toho asi nevyrostou, ale ti, kteří dneska demonstrují za klima, tak ještě mají šanci, že dostanou rozum. Já taky doufám, že dostanou rozum. Vážení přátelé, máme 21 hodin. Dnešní povídání s panem Baštou uteklo jako voda. Máme konec, pane Bašto.
Moc krát děkuji, že jste si na nás udělali čas s paní a zase někdy se budu těšit, jo, že přijedete. Fajn, děkuji. A vážení přátelé, my se s vámi tedy tady loučíme, přejeme vám oba dva dobrý večer, předám vysílání dalšímu studiu a potom už dobrou noc. Tak, taky naslyšenou.